No, jak jsme říkali, protože se vypnul internet, takže se jdem 3 otázky, tak začít. Kolik mě jít internet? Ještě jdeš. Ne, že tě zvažně tě. No, to jsme natáčeli, jak bylo. Ale jak to jde? Ty vole, dělej nějakou otázku, řekni, Ne, ale... takže jdeš prostě jako větu a potom musíš to říct ještě milej. Prostě jako romanticky ještě. Jdi do to je bratrská láska, ale v našem smyslu, vy ty kreténe, vy nešlo spole. Ne, já řeknu nějakou věc, ale ty to musíš přenést na nějakou prostě milovost, jo. A když ne, pak to jo, tak to je bratrská láska, vy ty to je bratrská láska, ale v našem smyslu, vy ty čurák, vy neskouš vole ty hajdle. Kujde, nechci dlouhý. Já to krátko. Vysáhnout jednu luxusní hru. Ne. Strašně. Pustíme si to. Takže to si možná. Jo, takže, počkej, dnes se bude dělat to, že Ty vadu. A že jo, je mrtvej. Dnes se budeme bavit o tom, jak peťací průl. No. Takže, Peťa je mrtev a dnes si povíduje, jak Peťa střílel. Tak jo, konečně nám bude. Ok, tak jo. Dnes se budeme bavit o tom, jak Robin stříknul. Tak. Hej, do videa, vůbec ani nejde.